Všechno vás vítám, opět na mém, sám to obrazovku, na mém YouTube kanále a v tomhle videu sáku ještě určitě spoustu takových, tady jako, já si tady svým asi, no, to bych měl v první zadě, omlouvám, jsem si zesíval jas, protože to tam nebylo zase tak jasné. Ale je důležitý určitě. Já jsem se chvilkou vstával a jako jsem si zahubil předtím, jako jo, úplně hluvaný, permanenci, mám zvolený mozek i všechno, co umí zvolit, tak to zvolený já mám. Takže jsem celý jako zvolený pořád. Je to prostě všechno v pohodě, happy, v kvidu. Takže to takové zvolený. Máme tady paní Jarušku. Já tady peče dneska kuřer, protože z důvodu, že jsem měl hlad, tak mi paní Jaruška přišla do malingotky upít kuřer. A to, protože se zase začíná dařit, začínám vydělávat docela velký penízky v době, když jsem začal natáčet, tak jsem byl pán podnikatel, zase se to vrací do starých kolejích a už zase se ze mě stává, vlastně nestává, ale vracím se do stádia, kde jsem býval, kde vlastně jsem vydělával miliony, tak už zase vydělávám, jo, ale já mám prostě žiju podnikatelský život, takže jednou nahoře a jednou dole, ale já mám tu výhodu, že já díky tomu, že jsem prorok, umím hodně věcí předvídat, tak jsem nahoře, ale když dlouho neužíváte moc, tak je to, jak je to lidský čený, jak chodíte dlouho žbánem a se ucho utlené, tak takové, ale já mám docela čuch na investice a já právě díky tomu jsem docela jako bohatý a vždycky jsem jako bohatý byl a já to třeba jako neprezentuju úplně, když jsem celá venku, ale už si uvědomím, že oni mají v kapse 40 korun, já mám na útratu 20 000 korun, tak je to trošku rozdíl, no, protože a oni to nevědí, že já mám, že já mám v kapse 4 Masaryky, že já mám v kapse 20 000 a oni mají 40 korun, 50 korun s bídou, kdy se složí, jo, k jako nevědí nic, že já tam, že já mám to, ale já jsem charakter a řeknu, že prostě mám třeba 300, což jako v tu chvíli mám už sebe celá 20 000 a tak do toho krámu a vždycky si vídám, abych tam šel sám a vždycky to nakoupím. Třeba mi chtějí pomoct, že to kupuju víc, ale já ne, to je dobrý, víc, co mám 300, to koupím v pohodě. Si tam dám 5000, jo, moje Větnamka, moje kolikrát ani neumí rozměnit 5000,
A on je problém porán s 5 tisícovkama, ale je tam tvar, co se týče takového to dopoledne, odpoledne. Jo, oni jak jdou třeba študáci ráno si nakoupit a kolem 10. Ona už v kase má na zpátek docela dost, ale když tam jdete při té otvíračce v těch 6 ráno, jak otvírají Větnamci tady ty první, tak jako s 5 tisícovkou je to takový. No, tak tam mám kolika problémy s tisícovkou, jo, prostě, ale, no, ale oni jsou ochotní, ty Větnamci, jo, a oni prostě, když na tu 5 tisícovku třeba nemají úplně hned, tak třeba já tam tu 5 tisícovku dám a já se tam přijdu třeba za, právě v těch, jak říkám, v těch 10, protože v těch 7, v půl 8, půl 8, tam jdou študáci nakoupit si a ona už pak má naspátek, tak s těma stálejma, jako jsem já a jinýma, je domluvená, že vždycky tady já pak přijdu a pak mi to vrátí, tak já třeba mám bankovku v hodnotě 5 000 korun Tomáše Garrigua Masaryka, tak tam prostě dám Tomáše Garrigua Masaryka, přijdu, tam nakoupím si nákup v hodnotě, já nevím, 2 400 a ona mi pak ten zbytek třeba vrátí, vždycky mi ho vrátí, jo, potom mi to takové jsme domluvení a vždycky ho konáme a vždycky mi to vrátili, jo, vždycky, někdy jsem s tím měl problémy, jo, prostě, ale to mám takové s jedníma Vietnamcema, já chodím k výzpe, tady máme 10 patrák, což je velký barák, kde nahoře jsou byty a dole jsou obchody, ale kam můžou chodit lidi všude a to tady z okolí. Denny stovky mi si mi tam chodí každý takhle občas si tam něco koupí a tam třeba chodím denně pro pivo. Takže já jsem takový stálej štanga z té večerky a to. A jako, když to nevím, si tím nic.